Zahájení prastaré podlužácké tradice proběhlo v Kosticích ve stejný den, kdy Chasa postavila Máju. Na předhodové zpívání se sešla jak veliká spousta diváků, tak účinkujících, a to nejen z Kostic. Proběhlo vystoupení několika souborů, hrála muzika, pilo se víno a všichni si užívali hodovou atmosféru. Dnešní předhodovní zpívání je vlastně deváté. Deváté předhodovní zpívání v Kosticích. Dnešní program. Samozřejmě vystupují naše děti z Kostičánku. Dneska jich máme tam zhruba kolem 30. Potom vystupuje mužský sbor z Kostic a Tvrdonic. My jsme společně Kostice a Tvrdonice dohromady, to už vlastně je velice známé. Vystupují naše děvčata, ženský sbor z Kostic, ženský sbor z Hrušek, mužský sbor z Velkých Bílovic a mužský sbor ze Staré Břeclavy. A navíc teda máme solisty, dueta, kteří jsou tady od nás místní. Hraje nám k tomu cimbalová muzika Zádruha. Pozvali jsme si, my si skoro každé to zpívání zveme novou nějakou muziku, aby lidi viděli, jaké jsou muziky tady na okolí a tak dále. Lidé se tedy opravdu měli na co těšit. A asi se i těšili, protože účast byla veliká. Dneska já právě mám obavy, že tady bude málo místa, protože lidi se naučili sem chodit. Sem do Kostic jezdí i rodiny těch, kteří tady bydlí, a třeba ti, co se odstěhovali, tak na tu sobotu jezdí, a pro ně je to ta výhoda, že v sobotu večer mají kam zajít, poslechnout si ty naše písničky, poslechnout si tu muziku a zabavit se. Na akci se přišli podívat děti s rodiči a jejich babičkami a zpívání dokonce zaujalo i starostku obce. Já jsem nadšená, řekla bych, že velké potěšení je to nejenom pro mě, ale pro všechny občany. Je to takový vstup do těch hodovních dnů, do té neděle, do toho pondělí. Účast je velká, občané už počítají s tím, že tato akce se bude konat, a to veselí je překrásné. To je můj život, já od mládí chodila jsem do cimbalové muziky, tančila jsem, a tady tyto staré tradice, ty mě vyvolávají nádherné vzpomínky. Na předhodové zpívání vystoupil i dlouholetý člen Kostických mužáků, pan Jan Kučera. Jak jste se vlastně vy sám dostal k tomu folkloru? Ježišmarja, tak to je. Tak jen je 63 roku, tak dá se říct, že úplně od malučka. Rodiče už mě od malučka v kroji vedli k tomu, od malučka. No a co vás u toho udrželo tak dlouho? Hlavně zpěv, protože my se zpívali s rodičama, televize nebyla, a zpívalo se doma a poctivě se zpívalo. No a to vás teda baví i do dneška na tom nejvíc, to zpívání? Určitě mě baví a mám na to aj pěkný systém na vnuku, že s nima zpívám a vtahuji do toho, aby to bylo perfektní furt dokola. Předhodové zpívání dává každým rokem znamení, že hody můžou začít.